Poté bych vás přivítal na čtvrtém zasedání zastupitelstva městyse Čaprov. Přítomno je 8 členů zastupitelstva, jeden člen se omlouvá. Blnitý, zastupitelstvo je usnášení schopné. Je to plátno. Plátno. Program dnešního zasedání, zpráva starosty o činnosti úřadu, výroční zpráva o činnosti ZŠMŠ Čaprov a jejich další fungování, stanovy svazu šumavských obcí, bezúplatný převod pozemku parcel číslo 1475 a části pozemku parcel číslo 1473 nájemní smlouva na pozemek parcel číslo 324/2 Čaprov, prodej části pozemku parcel číslo 296/3 a 72/1 v KU Březí Čaprova, prodej pozemku parcel číslo stavební 33/4 v KU Březí u Čaprova, cena nabyvatel, prodej pozemku parcel číslo 27/1 v KU Javorné na Šumavě, cena nabyvatel, prodej pozemku parcel číslo 77/2 v KU Zahrádka u Čaprova, cena nabyvatel, rozpočtové změny číslo 1 a 2, různé diskuze, usnesení a závěr. Za zapisovatelku dnešního zasedání jmenuji paní Hřebcovou a za ověřovatele zápisu navrhuji pana Rendla a pana Matíka. Kdo souhlasí s programem a ověřovateli zápisu? První bod, zpráva starosti o činnosti úřadu od minulého zasedání. Od minulého zasedání sledilo toto. Dne 14.10. proběhlo po dvou letech vítání občanků. Pozváno bylo 9 dětí, zúčastnilo se 8. Všichni se, rodiče se podepsali do pamětní knihy v městyse Čaprov a děti dostali dárky tak jako v předchozích letech. Na Javorné číslo popisné 6 se byl přidělen jeden byt. V Čaprově v čísle popisném 5 se jeden byt uvolnil, ale už je nový nájemce, který by měl bytí pronajímat od 1.11. Jak jsme schválili na minulém zasedání, byla koupena nádrž na naftu a projektor na provítání na jednání zastupitelstev, takže to bylo to. Já bych chtěl upozornit, že pátek do sobotu teď proběhnou volby do poslanecké sněmovny a okrsky jsou Čachrov, Javorná a Kunkovice jako vždy. Pátek jsou volby jako 14, 22 hodin a sobotu od 8 do 14 tady vždycky. A dále bych chtěl upozornit, že v sobotu proběhne svoz nebezpečných a velkoobjemových odpadů, tak jako po každé dvakrát ročně. Asi všechno. Přišel bych k dalšímu bodu, to je výroční zpráva o činnosti školy za školní rok 2016-2017. Jestli bych mohl poprosit pana ředitele, aby k tomu ještě na pivo, že?
Taky. Prosím, tady je prosba, jestli byste se mohl postavit a trošku hlasitěji, že někteří neslyší. Prospěli všichni žáci, nebyla udělena žádná snížená známka schování. Žáků bylo celkem 35 a z toho 16 individuální vzdělávání. Úvazky do prvního ročníku v roce 17-18 bylo přijato 23 žáků. Nově školní rok 2017-18 začalo 54 žáků, z toho 23 individuální vzdělávání. Přeskočím věci, které jsou nezajímavé. Hospodaření školy, to je vždycky za kalendářní rok, nikoli za školní, takže to už se řešilo, ale přesto zopakuji, že náklady v roce 2016 byly 3 360 997 Kč na 11 haléřů. Výnosy 3 338 164 a hospodářský výsledek v hlavní činnosti byl minus 22 833 11. Vytvořené činnosti 85 384 byly náklady, 88 493 výnosy. Výsledek byl zisk 3109, který byl použit na pokrytí ztráty. Zbytek ztráty byl pokryt rezervního fondu se souhlasem zřizovatele. Jestli vás zajímá ještě něco dalšího, můžu říct, ale to se nějaký čistě, ale když jsme chtěli dostali zprávu písemně, tak chci zdržovat. Jsou dotazy nějaké? Děkuji. Já mám jedno, pan ředitel, já jsem se ptal pan starosty, on říkal, že není rada školy a tam v té zprávě je napsané, že rada školy je tříčlenná. Tak jestli je rada školy nebo není rada školy. Starosta říká, že rada školy už není asi několik let, nevím. Nemusíte hledat, tam máte napsané, rada školy je tříčlenná, jo, ale teďko opravdu fakticky je rada školy nebo není rada školy? Rada školy nefunguje. Ono rozhodnutí zřizovatele kdysi byla stanovena jako tříčlenná, ale není naplněna. Takže není, takže to tam, že nemělo být. Děkuji. Takže jdu a druhý. Ne, protože jsme měli teda přejít k druhé části tohoto bodu, a to je další fungování školy. Jistě už většina z vás minimálně, nebo možná všichni ví, že od konce září nebo začátkem října, tak nějak, že proběhlo ve škole několik jednání s rodiči, ve škole i mimo školu. A v současné době je situace taková, že jedna paní učitelka dostala výpověď, druhá teď pomarodila, dneska teda už nastoupila do práce. Vznikla prostě situace, kdy část rodičů stojí za paníma učitelkama a část stojí za panem ředitelem, takže bychom si měli vyjasnit, jak bude probíhat další fungování naší školy. Jestli pan ředitel k tomu něco řekne taky? Ano, řeknu, na té pondělní zkusce před 14 dny jsem řekl, že pokud nebudu mít důvěru zřizovatele, jestli se Čakrov, tak nabídnu svoje funkci. A to udělám. Než to udělám, myslím si, že tomu dojde, tak bych se rád zeptal zastupitelů, kdo mě tady nechce, kdo věděl, jaký mandát mám nebo nemám.
prosil, kdyby teda mě řekli, nebo zvedli ruku, kdo je pro. Dobře, a pro moje setrvání. Nevím, asi těžko vyvolávat ze stavitele. Kvést otázku, kdo vás chce, kdo vás nechce, to je moc dobře, že takhle to nestojí, jednali jsme spolu několikrát. Jednali jsme spolu hned. Jestli můžu mít hned dotaz, prosím. Já teda, pro mě je to novinka a chtěla bych se zeptat, z jakého důvodu to vzniklo v podstatě. Rodiče jsou nespokojení, nebo pan ředitel je nespokojený, nebo proč v této situaci teda došlo? Když dosud, nevím, do konce školního roku nic takového jako nevěřilo. Ani ten první měsíc nic takového, nebo já určitě jsem neměl náznaky, ale víceméně to rozpoutalo ta výpověď, kterou dal pan ředitel paní učitelce ve zkušební době. A na to konto vyplouvat na povrch vlastně nespokojenost rodičů, ale jak říkám, část je nespokojena s učitelkama, část je nespokojena s panem. Jako bez způsobem výuky, nebo v čem jsou rodiče nespokojení? Nebo z výsledky, co děti umí, neumí? Taky to. Já teda asi začnu problémy s bariérou, když se některý zastupitelé necítí odpovědný za řízení obce. Školu zřizuje obec. Obec má svůj zastupitelstvo a to tedy by mělo v tomhle tom rozhodovat. Udělat tady po měsíci zahájení školního roku takovouhle aféru, je tam jmenován ředitel, který by si teda na tom svým tisku měl udělat nějaký pořádek. Jestliže už mu tam zahapruje učitelka, která tam ještě není měsíc a už je zralá na výpověď, protože pořádky nedokážou, ale ani se o to moc nesnaží. Zkrátka, přičítám panu řediteli určitý zásluhy na tom, že tu čakovskou školu de facto zachránil, protože tady dál na nějaký tady svůj způsob výuky je otázka, kam až by to mohlo třeba jít, možná, že už je tam teď těch moc na to jako nedokážu posuzovat, ale skutečnost je taková, že už je to tam zralý na toho ředitele, tedy i na ty dva další kantory a my, jako to jsou tady ty obce, bychom s tím měli být spokojení. Ale došlo v nějaké zvláštní situaci, kdy už ta jedna z těch učitelek tam už působila minulého a ta léta teda na to opravdu bych asi ruku do vody nedal, jestliže po měsíci dokáže vyvolat nějaký konflikt nebo dokáže dojde k nějakému konfliktu s ředitelem, to přeci není normální, nebo že ten zaměstnanecký vztah má nějaký pravidla a musí to nějakým způsobem fungovat. Takže tady se zdá, že to nefunguje, já to jenom dokončím a potom si povídejte, co chcete já. Nedokážu to taky pochopit a v každém případě bych rád viděl teda ne tuhle tu situaci tak, že někdo něco povídá, někdo něco to a rodiče jsou to, tak jsme předpokládám teda, že byla vyvolaná nějaká anketa, kde se k tomu ty rodiče vyjádřili, to by mělo stanovit nějaký spore a podle toho by jsme měli jednat. Samozřejmě je v zájmu zastupitelstva teda hájit ty zájmy těch obyvatel místní, protože tady nám tu školu to zachránilo teda nějaký ty přespolní, který se měl, protože se jim právě ten způsob výuky líbil, ale nedokážu si představit, jak to dopadne, protože z vlastní zkušenosti vím, že tady v tom vymírajícím teritoriu rodiče potom dojíždí někam do práce a zákonitě si potom ty děti berou sebou. Taky jsem to nedokázal zpočátku pochopit, ale tak to zkrátka funguje, že pro ty rodiče by bylo daleko složitější zajistit servis pro to dítě v čakovské škole, než by si ho třeba dopadlo, tam ho má pod kontrolou, nebo v našem případě to třeba bylo do místa a fungovalo to téměř dokonalosti. Takže na to by
příliš nespoléhal. Samozřejmě je to dobrý, když je mateřská školka, ta maminka ještě na mateřský dovolený, tak ty školky využije, ale jinak nevidím. A tady to nedokážu formulovat jinak, než ty určitý zásluhy ředitele nelze přiznat a nemyslím si, že by to byla taková tragédie. Bylo to, aby se to zastupitelstvo poradí postavilo nějak rozumně a ne tady z nějaký denní předice nebo 14 denní dělalo nějaký závěry. Ta ředitelkyně kádr je tady kantorský taky, jestliže za to moc nestojí a tam lecos to signalizuje, jestliže jedna vyvolala konflikt a druhá za to byla na ústu, oddělal se marot, to se na mě nezlobte, to je normální, těžko pochopitelný stav teda pro normálního pozorovatele. Takže já bych se přikánil k tomu, aby ten stav zůstal takový, jako je a samozřejmě jsem přesvědčil i o tom, že není problém ředitela vyprovokovat tomu, aby to odstoupení si iniciovalo, ale já proto žádný závažný důvod nevidím. Já si teda můžu jen říct, když jsme se bavili o nějakých pravidlech tady, tak třeba ty pravidla by mohly být zákony České republiky, že jo? Takže zaměstnavatel má svaté právo ve zkušební době propustit zaměstnance. To je naprosto v pořádku. Za druhé, zastupitel nemá právo odvolat ředitele, pokud nedošlo k závažnému pochybení, což se tady nestalo. To je vše, co jsem chtěl říct. Děkuji. No, můžu taky něco? Já bych teda řekl, že se aspoň teda za mě by to mohlo být jedno, ale podle mě se tady jako míchají hrušky s jabkama. Jedna věc je výuka a druhá věc je nějaký management, že donedávna, jestli jsem to dobře pochopil, tak pan ředitel manažoval sám sebe plus nějaký poloviny úvazku. Teď teda se to jako přehouplo s nástupem více dětí do manažování více lidí a tam já vidím ten problém. A pro zastupitele by mělo být stěžejní jako kvalita výuky. A podle toho já bych se teda řídil. A jestliže rodiče shledají, že ta výuka nestojí za nic, no tak bych se nad tím pozastavil. Jo, to, že tady řekneme, že po měsíci je tady nějaká třenice, tak já teda neznám důvody, ale možná jsou ty důvody tak závažný, že by bylo potřeba je říct a možná, že jsou marginální. Jo, ale rozhodně bych to tady jako nemíchal jako hrušky a jabka dohromady. Přesně tak. Paní učitelka Rybová za ten měsíc dokázala. Myslím si, že prvňáčci neuměli ani jedno písmeno, ani jedno číslo. A teď za 3 týdny v docela těžkých podmínkách se naučili 7 písmen. A nevím, proč se usmíváte. Já jsem to taky nesmála, když jste mluvili. Děkuju. Jo, takže nevím o té kvalitě výuky, jako co tedy jiného. Tak jako kvalitu výuky my těžko budeme za ten měsíc posuzovat, když jsme nebyli v té výuce, nebo nevím, ale spíš bychom se měli zaměřit tady zase padá jako ord, že zastupitelstvo chce odvolat pana ředitele. Zastupitelstvo nikdy neřeklo, nebo ať já jsem nikdy neřekl, že pana ředitele chceme nebo chci odvolat. Pan ředitel mi nejméně 5x nabídl svoji rezignaci a my jsme řekli, že ji jsme ochotni přijmout, ale neřekli jsme, že ho chceme odvolat. Takže teď se smějete zase vy, protože jste před chvíli říkali, ať se nesmějeme cizí pustky. Takže takhle bychom si měli položit otázku. Když k tomu ne, tak tam nastal problém, že tady se zvýšil počet těch dětí a jeden člověk nestačí, ne? Tak když tam se přijmul nějaký dat, jako je třeba, aby se s nimi nějak toho ne? Domluvil, pracovně s ním mluvil, jako nemůže to přišla hloupě ze škole, že učí čtvrťák, to bychom, no.
To není normální, to ale do školy, aby se to naučila. Když jeden člověk nestačí stíhat tolik dětí, tak stíhal třeba do 15 dětí. Ale to nikoho, ale jakoby v důsledku, jakoby, jako koho to má zajímat, to, že odešla. Ve škole, jako když jde učitelka na nemocenskou, nebo tak ji musí někdo nahradit. Plnohodnotně. A ne žádný takový, že by starší žák učil mladší dítě. To absolutně nelze vůbec to. Jo. Na to, aby rodiče tam šli, je to nějakou výuku, kde to jsme jako dneska. To snad to není možný. Každopádně tuhle to musí řešit pan ředitel, aby si tu náhradu nějakou sehnal. Během 4 dní byla. Lze to. No, ale určitě ne maminku, která přijde učit děti do školy. No. Pro mě prostě je to zvládnutý manažer. To je úplně úplně ničem. Na základě toho jedné, že byla vypsána anketa, protože prostě polovina rodičů chtěla, aby učil dál pan ředitel s novým učitelským sborem, polovina jinak dají děti pryč, nebo ta polovina, část rodičů zase chtěla naopak, aby zůstali stávající paní učitelky. Většina teda, nebo velká část chtěla, aby zůstal tým všech tří, ale to potom jednání vyplynulo, že asi není možné. Proto jsem vypsal tu anketu, aby jsme měli přehled. Nám jde prioritně o to, aby tady ve škole zůstalo těch žáků co nejvíc. A samozřejmě prioritně, aby zůstaly ty místní. I když jsme, jak říkal pan Randák, byli rádi, že pro ty klatovský nebo za ty přespolní, ale Čaprovská škola z logiky věci by měla sloužit především dětem z Čaprova. Anketa všem dopadla tak, jak se dalo téměř očekávat, nebo prostě víceméně půl na půl. Více nebo méně? To dívno, tak se najde. 15 hlasů bylo pro pana ředitele, 17 pro učitelky. Dva se nerozhodli, že jsou ochotni akceptovat varianty obě a jeden rodič nedal hlas ani jedné varianty. Což je prostě celý vyrovnaný stav. Ovšem z těch místních byly až na dvě výjimky všichni pro tu variantu s učitelkou. Na základě toho jsem jednal s panem ředitelem. Pan ředitel řekl, že OK, když teda ty místní chtějí učitelky, takže nabídne svoji rezignaci. Je to tak? Ano. Je to tak. No, je to tak, se vůbec nezdá tohoto rozdělení. Pan ředitel nebo dvě učitelky. Dvě učitelky jedno, zase z mého pohledu ukáže jako absolutní outsider, že dokázala pracovní poměru vydržet ani měsíc, ta druhá tady byla pouze dvo. Tak byste asi měli respektovat nějaký zákon, nějaký předpisy, jak kole to funguje. Takže se musí napřed dosadit teda na ředitel novej, prosím vás, nechtějte na mě, abyste jich na to, že tady z kvůli těch dvou individuí bude někdo dělat ředitele jakoby zastupujícího, nebo nevím, a to je za variantu. Ale taky jenom to učitelky, nebo ředitel. No tak dobře, takže nemůžeme jít konkurs, dokud je
Já tam nevidím žádný zásluhy nebo nějaký, že byste to měli pak věděli učitelky nebo nevědět. Takže se domluvíme na tom, že teda uděláme nějaký výběrový řízení bez ohledu na to, jestli teda rezignuje nebo nerezignuje, bude tam nějaký soud, tak budeme pokračovat nějakým oficiálním způsobem. Tak to nejde, že jo? My vybereme dva ředitele na jedno? No tak já jsem přesvědčen o tom, že by to šlo tedy nějak opišovat. To by asi nešlo. Přečet ten zákonník, kde se na to pustí. To nejde. Musím říct, že pán má pravdu. Přestože jsem velký odpůrce pana ředitele, tak pokud pan ředitel nepodá rezignaci, tak prostě máte pana ředitele a dá se nejede. Na druhou stranu, pan ředitel těch 7 let, tady se mluví, že jste mu vděčný a podobně. Pan ředitel má velké potíže a mluvím tak, abyste věděli, o kom mluvím. Kdo mluví? 31 let pedagogické praxe, všechno vzdělání, co má pan ředitel, mám taky. Jo. Pan ředitel tady velice špatně učil například mého syna v českém jazyce a v vlastní vědě tenkrát. Já jsem tady tenkrát udělal takovou trochu spouru, odešlo 13 dětí během jednoho roku a některé děti ani nenastoupily. Mám je tady jmenovitě, jestli chcete. Dále se tady porušují bezpečnostní pravidla. Jo, velice. Ale tyhle to má tolik rovin, že prostě buď se s tím musíte nějakým způsobem zavírat, ale stejně nemáte šanci. Pokud pan ředitel neodstoupí, bude tady pan ředitel. Nic jiného nevymyslíte. Protože přesně to řekl pán, že musí nastat nějaký velký problém, abyste ho mohli odvolat. Na druhou stranu, jestliže nějakým způsobem ho v podstatě jako donutíte odstoupit, tak budete velice brzy platit obrovský dej, protože to, když dá k soudu, tak prostě vyhraje vždycky. To vás upozorňuji dopředu. Ale to vy víme, že proto pan ředitel se mnou mít rezignaci s tím, že nebude dělat problém. Takže tady zbývá, podle mě to je zbytečný, protože je tady jediná otázka. Zeptejte se rovnou pana ředitele, jestli podá rezignaci. Já myslím, že ne, protože tady je to fajn. No, totiž ještě nedokázali přesvědčit, kdy udělal chyby. Pepo, ty máš, pro tebe to je jasný, ale já zase bych to jenom odbyl takovou malou poznámkou, že s tím trestním vzděláním nejsi ochotný nesoužit na trh a dělat ředitele platovské školy, přestože vnímají 50 minut. Dělal, já jsem odborník na úplně jiné věci a já mám dělat na úplně jiných postech. Já bych to všechno nezdůvodně dělal. Ještě bych zdůvodnil teda, Karla, když jsme u toho. Tenkrát šest zástupců odborníků a nepředužujeme, Karla, díky. Šest zástupců odborníků a rodičů si přálo paní učitelku Jiříkovou a jeden zástupce, Karla, nevím, že to byl, ano, jeden zástupce, který tam neměl dítě, neměl nic, přál pana ředitele. Koho že zvolila paní starostka? Pana ředitele, že ano? Sice podle práva, ale velice neeticky. Bohužel, to jsem obětně nemohl. Tak jenom, abychom věděli, o čem mluvíme. Vždycky budu mít odpověď, Karla, začíná. Já jenom, jestli se můžu zeptat, mě tam stejně hodnou pořád ty počty a co se týče větší komunikace přes ten internet, tak pokud lidem uspohadili, tam všichni napíšeme na svůj názor, než tam bude AB, tak je to úplně v pohodě. Ale z tohoto poslání já se neměl bude zveřejnit počty těch dětí, v tom se musím říct docela nevýznam, když teď vlastně jedno dítě odešlo, některý jsou teda na nějakých domácích účelách, ale prostě ty počty nějak nejsou jasné. Jo, jména dětí, kus papíru, jména dětí, rodiče, jejich názor. A teda co se týče paní učitelky, která teda po těch měsíce odešla, tak odešla ve zkušební době. Jo, odcházím ve zkušební době, odcházím, když mi to nesedí,
ve služební doměrně vyrazí, když já jim nesedím. Ano, to je, tady se žádný zákon neporušil. To, že paní učitelka byla v zápětí nemocná, ta druhá, která přece nemůže vědět, z jakého důvodu. Ale stalo se to. A ta škola funguje. Bezpečnost dětí. Stalo se tam něco? Tak to je úplně k smíchu tohle. Protože zakopal, že říkalo tam. Došlo z toho, to se dá. Ale mně se to prostě nevidí. A byl jsem se tam podívat, jen jsem tam strávil, díky tomu, že tam chyběly dvě pracovní síly. Nebo jsem tam sám, byli tam další rodiče a viděl, co se ty děti naučili. Za ten den, nebudete mi tvrdit, že nic. Vám bude zlé. Trošku mi to vadí z toho, protože tam učí moje manželka. Já mám studijní večeře a ve 3 hodiny jdu do postele a jde spát. Protože dvě učitelky jsou pryč. Dobře. Jo? A tak dál, já můžu pokračovat. Ale ten den jsem tam strávil. Vím, jak se učili od toho rána. Mám tam dceru. Kdyby jsem měl něco proti, tak se určitě ozvu. Něco proti mám, ale ne proti ředitelům. Tak to je všechno. A další věc. V té komunikaci, kterou jsme vedli, leckdo mě napadá, že jsem se choval neslušně. Možná, že jo, že už mě ta situace k tomu dohnala. Ale ta Míša, jo, já nevím. Já jsem se k vám dostal jenom kvůli tomu, že jsem slyšel, co tady dokázal na čakrovské škole váš ředitel. Děláte dlouho 6 let? Kolik let? 6 let. To, že je tady nějaká učitelka, jsem zjistil, až když jsme sem přijeli. Neříkám, že je špatná, pozor na to. To jsem neřekl. Jenom, že ta čakrovská škola je skutečně slavná přístupem k dětem. Jo, to je všechno. Tak jestli to zvládla paní učitelka za ten rok, tak je skvělá. Já bych reagovala na to zase, když říkáte, jak jste se naučili za měsíc, byl jste tam. Já jsem tu školu věřila, dala jsem sem dceru 5 let. Taky byla chválená, všechno bylo jako, že umí takový. Teď máme takové prostě problémy, takže učená prostě ty základy, které potřebuji, nemá. Přesto, že jsem věřila tomu, že to takhle bude. Spousta lidí mi říkalo, nedávej jim dál, není to dobře, teď vidím, že není. Takže jeden den, když se v té škole nestačí, ale 5 let je tady co možná. Dobře, to chápu, ale když jsme měli zkuzi, tak tam mluvila jakási paní z Čachrova, omlouvám se, že se nepamatuju jméno. A ta říkala, že tady měla dvě děti a že nemají žádný problém. Takže tak trošku by taky o to dítě žila. A to jste si všimli až poté, co jste jí dali doplatku do školy, to jste nevěděli v průběhu nebo? Já nejsem učitela, když mě pan ředitel ujišťoval, že bude umět to, co má, tak jsem věřila. No, naučíte to jim, co já nejsem učitel a já nedokážu jí vyzkoušet natolik, abych věděla, jestli překladové bude prospívat tak, jak mě bude. Tak já učitel jsem a v polovině čtyřky můj chlapec neuměl to, co uměl ve třetí třídě. Když jsem potom se rozčiloval na, a to ještě tenkrát to ještě bylo v pohodě, protože pan ředitel učil jenom češtinu a nějaký vedlejší ty. Když potom pak jsem musel kluka doučovat, aby se dostal na víceleté gymnázium. V současné době je v Kvintě na víceleté gymnázium a úplně zbytečně dvě dvojky na gymnázium. Jo, takže určitě jako šikovnej byl. No ano, ale gymnázium to už je trošku postupně vejš, než třeba... Není, protože se do něj vstupuje ze 6. třídy, že jo? No jo, ale jakým způsobem, to už fakt něco musíte předvést. No, Jste se přesně kropnul. Já vám budu citovat pana ředitele na té poradě. Na té poradě bylo. Citace pana ředitele. Přeci nebudu učit Čechy češtinu. Jsem zešílel, protože jsem říkal, čeština je strašně složitý jazyk. A ten strašně nutně potřebuje procvičovat podobně. Další výraz byl něco, to neumím přesně, ale řekl něco na ten způsob. Tenkrát jsme tady, vy jste tady ještě nebyli. Venkovské děti přeci nepotřebují studovat. Já jsem tenkrát říkal, a mám na to svědky, klidně je dodat. Já jsem říkal, vy o tom seci nebudete rozhodovat. Jako jo, já, tady moje dítě není žádný venkovský dítě, protože jsme se sem přistěhovali, to prostě je trošku jinak. Jo. A tak dále, a tak dále. A třeba když se bavíme o tom, nikdy se nic nestalo, tak znova navrhuju. Podívejte se, znáte úvodní stránky školy? Znáte stránky?
na internetu školy? Podívejte se vpravo dolů, co tam vidíte? Zkuste si to představit. Děti na výletě na koloběžkách. Podívejte se, kde ty děti svačí. Metr ve vozovce sedí a mají rozložený to. Je to přesně, já vám ukážu to místo, kde to je. A takhle to tady z bezpečností vypadá. Já tady bydlím a dívám se na jejich výlety. Já jsem viděl takový porušení, jako, ale to je, mě je to jedno. Můj, já už dalšího kluka mít nebudu a můj kluk už je na víceletým gymnáziu. Užijte si to. Dobře, ale co se týče teda dětí, já když jdu z druhé třídy do třetí, tak leckej můj spolužák umí víc. A čím to je? Je to tím učitelem nebo tím dítětem? Tady směšujete pojmy, protože moje dítě ve třetí třídě umělo určité věci a do půlky čtvrté je zapomnělo, protože prostě češtinu prakticky neměli. No, a je to jedno, ptejte se rodičů, který ty děti pokračujou v dalších školách, tak se ptejte, jak jsou na tom. To jsou moji spolužáci, já se na to ptám, tak ty děti neuspívají, nějak zvlášť neprospívají. Jako poslední dítě, který mělo samý jedničky na škole v Klatovech, v šesté třídě, nebo v páté třídě, abych to řekl správně, odešlo odtud, byl můj syn, chcete se. A ještě jeho teda spolužák jeden. Od té doby nikdo. No argumentujte, pokračujte. No pokračujte, pořád myslím. Ale jako ještě pak teda, velmi ty argumenty jsou úplně zbyteční, protože my se tady můžeme bavit hodiny. Znovu říkám, pokud pan ředitel neřekne, že tady pokládá nějakou tu svoji demisi a nebude to mít ještě nějaký háček, tak je úplně zbytečný, co my si myslíme, protože jednou si ho tady paní ex-starostka s kablem dosadili, tak tady bude. Já vám fakt nezávidím, on bude tak zdlejný. Turek, tebe jsem, jo, a presuje pro vás. Oni ho neodvolávají, nemůžou. Není záč. Ničko budete dávat, jo? Tak jo. Teď nastanou nějaký pravidla, jaký v té škole. Takhle, a tady ještě jeden člověk. To málo. Já se postavím, já bych chtěl, protože mám tady dvě děti. Jo, jde. Bez hesla a jenom je levná 33, tady je to teď je to restartovaný, takže by se to mělo připojit automaticky. Zazvoní, půjde do lavice, prostě jako jsme byli zvyklí, manželkou všichni jsme tady chodili do školy a byl nějaký režim. To by mi stačilo, aby to fungovalo, měli nějaké předměty a ne, aby se tam děti hrály, lítali tam nahý kočešky a tak dále. Lítali na koloběžkách po hlavní silnici a všechny prostě a takovýhle věci. Jo. Vy si k tomu pan ředitel něco může říct? Aby si mohli hrát. Pokud se tady třeba bude učovat vlastním systémem, tak hold, svoje děti sem do školy nedáme. No, to se hold nedá nic dělat. To je ten úhel pohledu. No, a co to ale... Ale když děti, když v Klatovech neprojdou, tak nebudou mít kam, když chodili právě sem, protože jste byli výjimečná škola. Ale bohužel, já tady za ten měsíc jsem to viděla, co se tam děje. Nebudete mít takovou školu. A vám přijde normální, že v půl devátý děti místo, abyste učili. Mělo jí úplně normální, to, co jsem tam viděla, opravdu. A mám tři děti, jsem matka. Neměli bychom asi řešit minulost, ale budoucnost a všem kritikům mého způsobu výuky musím dát za pravdu, že částečně pravdu mají.
A stejně tak bych chtěl si hájit Míšu a Lenku, že já si myslím, že jsou to dobré učitelky minimálně nadějné a není to všechno úplně černobílé. Ale jde tady o střed dvou stylů vzdělávání, když to přirovnám hokej, tak já hraju na evropském kluzišti se širšími mantinely. Paní učitelky mají to americké s užšími mantinely, o tom to je. Na obou hřišti se dá hrát dobrý hokej, konkurence s posledním, ale není to souboj dobrá a zlá, prostě jsou to dva různé styly a zřejmě nejsou kompatibilní. A tak jako já jako zaměstnavatel mám zaměstnance a nelíbí se mi, že právní prostředí naše je prostě nahrává té takzvané slabší straně, zaměstnanec může kdykoliv dát i bez udání výpověď, zaměstnavatel nemůže zaměstnance vyhodit, musí k tomu složitě hledat důvody, které jsou podstatně vedené v zákoně. A stejně tak je to mezi zřizovatelem a ředitelem školy. Zřizovatel má velmi omezené možnosti, jak se nepohodlného ředitele zbavit. A ředitel, já můžu kdykoliv, já vám teď můžu dát klíče a zítra to nejsem, že podle mě to není správně takhle v zákoně. A z principiálního hlediska já nechci, já uznávám i vaše právo, vás místní a zřizovatel, jména pana starosty, že to je osoba, která je za to odpovědná, vybrat si koho chce. Já taky jsem si vybral, koho jsem tam chtěl a taky jsem někoho propustil, koho jsem tam nechtěl a vy máte stejné právo. Těžko ho ale docílíte, jestliže vám to neumožním. A já vám to umožním, protože pro mě je to záležitost principu, i když nebudu mít z toho žádný osobní prospěch. Takže, pane starosto, je rezignace, prosím, a já se necítím dávnou zášť, nebo nechci se mstít, já bych přál Míše, přál bych vám, abyste měli učitelku, jako chcete. Já vím, že to není třeba se mnou ideální, proto, že mám trošku jiné principy a ty vyhovovaly těm rodičům, kteří se děti dali. Takže zklamu mnoho svých zastánců, svých příznivců. Mě to mrzí, protože oni vkládali raději zase do mě. Já je podržím teďka a já jim vlastně z té školy vyteču. A i moji spolupracovníci, někteří zřejmě přijdou o práci, mě to mrzí. Ale já s tím tenhle ten princip, že vy si máte vybrat, koho vy chcete. Nechcete vy mě a je jedno z jakého důvodu, budíš. A já bych, abychom se všichni rozešli dobré a nevím, kdo se další špínu. Já jen k tomu bych chtěl říct, že je to, jak jsme se domluvili, že pan ředitel pod naší vzájemné domluvě usoudil, že nejlepší bylo, kdyby kalendářní rok dotáhnul vzhledem k těm výkazům a inventurem a tak dále ve funkci, takže je tady napsáno vzdání se funkce jako s dnešním datumem, ale je to ke dni 2. ledna 2018, tak aby jsme teda mohli vypsat to výběrové řízení a tak jak si se domluvíme. Jestli zastupitelé k tomu, jak to mají cenu. Já bych dobrý, je to rozhodnutí pana ředitele. No a jsem zvědavý, jak to bude pokračovat dál. Mám ve volebním programu, poslouchej starosto, mám ve volebním programu zachování udržení školy. Pokud bychom se měli dostat do střetu během příštího roku, tak bohužel budu muset dojít přes chladno a budu o totálním zavření školy. Tím končím. Ano, jak já rozumím. Co to je, co teď budu za slova? Já budu čas tam na papuště jdem, ale budu vidím, kdo byl vám žijí takovo. Čas, ale pokud jsem Thank you.
Tak Vašík by měl hlavně říct, že má v škole zaměstnanou manželku, že jsme se nalili čisté vína až potom. Takže já bych pokračoval dalším bodem, to jsou stanovy svazů šumavských obcí. Svaz šumavských obcí je... Tomto svazu jsou sdruženy obce, které mají území na území národního parku. Je tam obcí je dva, celkově obcí 22, ale tam svazu je obcí 21 a jsou tam Prášily. Ano, jste měli k dispozici, asi jsme cenuje tady číst, co naše strany, tak jestli někdo něco má. No, ty holky nebude. No. Ty jsou dvě, no. A to teda, to se teda nekrátí. Vedle toho kouká, to kdo? No to ty Jany chce hrát. No to už nikdo zná. Ty jo, no. Aha. To je stejně staré jako Kamil náš malý. No to já jsem si říkal. Takže pokud se jdeme, pokud nikdo nemá nic, tak navrhuji schválit předložené stanovy a schválit starostu jako starostu pověřeným jednáním za městy na svazu, na sněmu svazu šumavského. Kdo je pro? Další bodem je bezúplatný převod pozemku parcem číslo 1475, což je cesta k asfaltové komunikace k čistivně odpadních vod a části pozemku 18/3 na tom celém, nebo na části pozemku už je postavená čistička, ten pozemek pod čističkou už jsme dostali, ale zbytek pozemku nám nechtějí, nebo celý zbytek pozemku nám převést nechtějí, že to zákon neumožňuje zdarma, ale jsou hodně nám, nebo možnost, co zákon umožňuje, je převést
část pozemku, kde je vodovodní přípojka, nějaké protomanipulační plocha kolem čističky a odtokové potrubí do potoka. Takže dnes je úplný převod, ale aby vůbec jsme mohli podat žádost, tak vyžadují, aby jsme zastupitelstvo zkázali, že o to máme zájem, takže to si myslím, že lidi důvod nesouhlasit, nebo si myslím, že to je něco, co... Pokud ne, tak já hlasuji, kdo je pro bezplatný převod těchto pořadů. Dalším bodem je nájemní smlouva na pozemek parcel číslo 324/2 v KM Čapro. Jedná se o pozemek pana Ševčíka, který zasahuje do částí 21 metrů do komunikace vedoucí na Bratné. Proto pan Ševčík požádal nebo poslal rovnou nájemní smlouvu a požaduje platit nájem za tento pozemek plus zaplatit ho za 3 roky zpět. Pokoušel jsem se s panem Ševčíkem ještě jednat, jestli by nebylo možný prodej směna nebo nějaká jiná varianta, bohužel už o tohleto jednal už bývalou paní starostkou, kdy už na nějaké směně původně údajně byli domluveni, ale nakonec se směna nerealizovala, takže v dnešní době už trvá pouze na tom, aby prostě ani směna, ani prodej není možný, respektuje koupě pro obec, takže trvá jenom na nájmu. Požaduje 50 korun za metr a rok, což je 1050 korun. No za roky 50 za těch roce jednou metr. Takže jestli zastupitelé k tomu mají něco. No zjistil z toho, že by měl prodejatý včelík za 50 korun za metr za rok. Ale to byly 2 metry, je to kolik měsíců. Thank you.
Já jsem celý den říkala dneska dřív, jak jsem měl. A to je to pak já už jdu domů. Co to mě neslyším, co se tam děje? Tam co tam něco slintají? A to vždycky. To nebude ani tam. Tak Židov souhlasí se změním takové postavené smlouvy s tím, že se zítra platí roční nájem 50 Kč za metr. Kdo je pro? Kdo je pro?
Ten druhý, co jsem nabudoval, ten měl asi úplně hlavně. A ten už nebyl, to byl prodaný. Tuto má vlastně jakoby v sobě komponenty, který jakoby by se tam tomu musel dokončit. Další bodem je prodej pozemku parcem číslo stavební 33/4, taky ve březí. Na minulém zasedání jsme schválili záměr, jedná se o 14 metrů čtverečních, na kterém je vybudované terasa, domů číslo 1/6. Na minulém zasedání jsme schválili záměr. Nikdo se víc proti žadatelky o pozemek nepřihlásil nebo neprojevil zájem, protože na druhou je schválili prodej pozemku panu Marisa Houkové za cenu 150 korun a proti vydělosti. Do toho můžeme napíchat všechny. Další bodem je, opět na minulém zasedání jsme schválili prodej pozemku parcem číslo 27/1 v Bělorné na Šumově. Opět se nikdo jiný nepřihlásil než žadatelka paní Pojtíkové, takže navrhuji prodat paní Polce Pojtíkové rovněž za cenu 150 Kč za metr. Kdo je pro? Třetí pozemek, parcel číslo 77/2, rovněž záměr schválen minule. Žadatelé manželé Proškovcovi, rovněž se nikdo, žádný jiný žadatel nepřihlásil, takže navrhuji schválit manželům Proškovcovým za 150 Kč za metr čtvereční. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Další bodem jsou rozpočtové změny číslo 1 a 2. Všetní firma předložila ke schválení dvě rozpočtové změny. Nás to k tomu něco přijde po odboru. Protože mě to dobře, tak si tím koukal teda přesně na nějaké dotazy, když přišla ta finka, že to je nevyšší. No, asi jo. Tak si myslím, že by tam dali těm 23, tam je dobře tím, že rozdělali manou. No, to je teď je tam 54, je čerpání 31%. To je na to, jak jezdí na ty dovozy a... Je to na ty chování, jenom, že oni potřebovali položit, a tu daň musí dělat, kam musí dělat. Když jste někdo k tomu na nějaký dotaz s tím počtovým změnem, pokud ne, tak dám hlasovat, kdo je pro, kdy byly schváleny počtové změny, tak jak jsou předloženy. Tam máme různé, tam mám vyskytla se možnost dotazovacím pro obce v Národním parku na výměnu veřejného osvětlení, takže jsme se už před schůzí domluvili ze zastupiteli, že by bylo
Jedná se o dotaci 85%, takže že by bylo dobrý na tom začít pracovat, takže jsme na tom už předtím začali pracovat, ale teď přišli ještě s tím, že by bylo dobrý, jako, aby v hodnocení žádosti byly nějaký body navíc, tak že tam zohledňují to, když je pracovat na veřejného osvětlení, takže jsme se dívali ještě mailem nabídku na zpracování toho pasportu. To často 12 312 bez DPH. Samozřejmě ten pasport potom je i nadále využitelný. Když bychom chtěli třeba rozšiřovat veřejný osvětlení, nebo měnit potom ty, to je čistě na výměnu víceméně osvětlovací bodů, ale časem by se mohli třeba i někde sloupit nebo takhle opět. Pasport na jiných těch dotačních titulech potom už ten pasport přímo vyžadují. Tady je jenom jakoby výhodou, ale na jiných CDV, to je třeba ministerstvo průmyslu, tak tam už potom ten pasport je součástí té žádosti, už je po povinnost. Takže jestli k tomu někdo jiná je slovenský. Já to podělám být do zbytečný štátu, ten je tam času. Já to myslím, že to je taky na to postavu. Takže kdo je pro, aby jsme nechali zpracovat pasport veřejného osvětlení? Proti? Zdržel se? Všichni účastníci, co tam byli na tom předání, včetně
pana Schönbergera, přes který pozemek to jde, a včetně Buchty nakonec usoudili, že teda ta část, která je vyježděná bez strumí, že teda zatím by to bylo. No dobře, tak já teda přišlím komisář. Proto jsem to inicioval já, protože tu mám nějaký zkušenosti s tím, že majitelé pozemků způsobují určitý komplikace s tím, že mají třeba jeden konkrétně ten pejde Schönbergera. Je na tam cenu Třegerlovém, a dokonce hrozí těm sousedům tím, že se tam nebude jezdit. Protože to je zkrátka zdrovost. To bychom měli zastupovat nějakým způsobem, tohle to nebezpečí nějakým způsobem eliminovat. Takže proto jsem to tady navrhoval, aby to nechali dobrá. Je to změřený, jsou tam kolíky a my bychom to mohli vyskát aspoň nějakou zhrubost, ale to se čela směrnici po svým pozemku konkrétně. Jestli zabíhá, říkám, že tam nebylo, takže to někdo s tím se snaží věc druhá, ale šerpám na to, aby jsme respektovali ten stav, který je katastrofě možností. Protože tady se domluvíme na něčem, že on tohle to zase se dělali. A my jsme tedy dělali tam vysekání toho nálezu nebo toho porostu a z toho hodka tam se nezvědí smutu nic a můžeme nebudu vlastně důvod, aby se to dělalo jednoduchá, protože to je to je nesmysl tam v tom kopci, je to vlastně až nějaké 62 kg, co oni dají tam nějaké zvolí vody. No, takže do té roviny a to už celku víme, zbavit ten pozemek nějakého porostu a nemůžeme teda nezvědět, já nevím, povolání. Já nás spolupracovala s vlastně Malátem, ale ten standard tam taky už nevěcovo, že to je plus. Tím Schönbergerem jsme třeba nemůžete žádný konkrétní, když jim také dojde. Ukázalo se tím geometrickým plánem, že to je celkem v pohodě. Já jsem měl docela strach z toho, že je to nějaký bolek, jako poměrně místo, které by tam bylo, že jsem to čili způsobem nějakým způsobem, že tam žádný problém nebude, ale bylo by dobrý podíl, protože já jsem přesvědčen, že jsem měl za všechno, že Schönbergerem bude mít nějaké bolek, že to je mnohem víc. Toho mého psa porazil auto.
někoho novýho? Dneska pro mě se na to postaví.